Zabil šerifa a vykrad banku a teď před zákonem utíká. FBI za něj nabízí pálku, lovci odměnu štěšou stát. Desperado, desperado, utíká a neví kam. Desperado, desperado, nic neříká a utíká. Desperado, desperado, utíká a kdo ví kam. Desperado, desperado, nic neříká a jen utíká. Desperado odbouchl fízla, tak zněla verze svědka, který byl jeho pravou rukou a napadlo mě hnedka, že něco na tom smrdí. Kamery vypnutý a mříže otevřený, já vsadím na tu ty, že šerif zařval jenom proto, že ho zradili. Proč by jen jeho přitý přes střelce zabili? Takhle to chodí, když jsou odplacený fízlové. Domnívám se tedy, že někdo mlčel za lové. Všichni teď hledají desperáda, jdou mu po krku. Falešná stopa zabrala i prachy na ruku. Ale co když je desperádo třeba nevinnej? Co když skorumpovaný úřady nic neví? Zabil šerifa a vykrad banku a teď před zákonem utíká. FBI za něj nabízí pálku, lovci odměnu štěšou stát. Desperado, desperado, utíká a neví kam. Desperado, desperado, nic neříká a utíká. Desperado, desperado, utíká a kdo ví kam. Desperado, desperado, nic neříká a jen utíká. A jeho tvář už visí u dveří, za mrtvýho nebo živýho dostaneš celý milion na ruku čistýho. No a za takový prachy je lovcům celkem fuk, že desperado možná je docela hodnej kluk. Šerifa skolili, tak proč se vrtat v detailech? Milion není malá suma, na to nemaj dech. Je zajímavý, co s lidma dovedou peníze, jenže to už je prostě život, je to k nevíře. Co desperadovi tak zbývá v téhle tragédii? Utíkat co nejmíl to půjde a to nejrychleji, jak jen to dovede. A kdo ví, jak to dopadne? Vždyť pravda vítězí, anebo co pak ne? Zabil šerifa a vykrad banku a teď před zákonem utíká. FBI za něj nabízí pálku, lovci odměnu štěšou stát. Desperado, desperado, utíká a neví kam. Desperado, desperado,